Ahoj, vítejte na knižním banketu. Uplynul další měsíc, je tady červenec. Takže vám v tomto videu prozradím, co jsem přečetla za minulý měsíc, za červen, jak se mi to líbilo. Proletneme to opět letem světem, ale tentokrát jsem se rozhodla, že udělám takovou drobnou změnu. Za červen jsem přečetla 9 knih a poslechla si 4 audioknihy. A všechny ty 4 audioknihy byly velmi zajímavé, takže k ním vytvořím samostatné video. V tomto videu vám tedy budu povídat jenom o knihách, které jsem četla, ať už na papíře, anebo elektronicky. A začínáme touto krásnou knihou, je to Gerda. Jistě jste o ní slyšeli, připlula k nám z knihozemě. Je to příběh malé velryby, které se ztratí rodina. A ona se vydává samotná na dlouhou plavbu přes širá moře. A na této knížce není ani tak zajímavý ten příběh, protože myslím si, že by mohl být propracován více do hloubky. Jsou na něm opravdu nádherné ty ilustrace. Ta kniha prostě stojí za zmínku jenom kvůli těm ilustracím. Druhou knihou, kterou jsem v červnu s vypětím všech sil konečně dočetla, byl Řád zlomených křídel. Mám tady od toho druhý díl. Řád zlomených křídel je tady první kniha. Je modrá na rozdíl od této. Já jsem ji četla elektronicky, proto ji tady nemám na ukázku. Jedná se o svět, ve kterém jsou padlí andělé, jsou tam ale i běžní lidé. Je to takové postapokalyptické prostředí v Paříži, takže se můžete procházet mezi troskami Notre Dame a dalších známých památek. Problémem této knihy je její strašlivá zdlouhavost. Jako kdyby autorka použila hrozně moc slov pro popsání poměrně jednoduchého příběhu. Takže ta kniha celkově nebyla špatná, ale prostě se nečte příjemně. Mám tady ten druhý díl, mám ho z knihovny, časem se do něj asi pustím, ale prostě té knize chybí nějaký ten cliffhanger, který by mě nutil se do toho druhého dílu prostě začít hned. Třetí kniha byla taktéž elektronická, Nákladňáky Volvo. Druhý díl Dopplera asi není potřeba moc představovat. Kdo jste četli první díl, tak po druhém asi poměrně jasně sáhnete. Ta kniha je zábavná, je odlehčená. Po chvíli mi tedy začínalo na ní vadit, že spisovatel poměrně pravidelně vystupuje z té role a mluví přímo k tomu divákovi. Na začátku to bylo vtipné, ale ke konci prostě už se to opakovalo. Celkově knihu můžu doporučit, ale byla tam prostě místa, která se mi úplně nezamlouvala. Jako čtvrtou knihu vám chci představit autobiografii Gábiny Koukalové. Knížka jiná. Tuhle tu knížku jsem začala číst v den knižního veletrhu, když jsem si ji vezla na výstaviště, aby mi autorka, respektive spoluautorka a zpovídaná osoba zároveň mohla podepsat. Tuhle tu knihu jsem četla také velmi dlouho, i vzhledem k tomu, že se v biatlonovém prostředí moc neorientuji, abych tak řekla. Zdaleka ne všechny historky mi na sebe navazovaly, dávaly mi smysl. Bylo zajímavé si to číst, ale ta knížka je poměrně chudá svými výrazovými prostředky. Je to jako kdybyste z Gáby šli někam do kavárny, tam si sedli a ona vám prostě povídala. Jsou tam odbočky, ta knížka je spíš podle témat než podle chronologie. Bylo to zajímavé čtení, ale zase prostě nic, co by mě nutilo číst stále dál. O tom, co se dělo v jejím životě, nemá smysl se dál vyjadřovat, nemůžu jí soudit, je to její život, ona chtěla napsat svou knihu a rozhodně bylo zajímavé sledovat, jaká byla, jak trnitá byla její cesta k rozhodnutí neodjet na poslední olympiádu. Pátou knihou byla novinka od Chrise Colfera, kterého asi můžete znát jako autora Země příběhů. Já jsem četla jeho těžko uvěřitelný příběh, který mě zaujal prostě svou anotací. Tahle ta knížka je taková rychlá, vtipná, je to prostě young adultka. Zápletka se jeví na první pohled docela jako jednoduchá. Je tam skupinka 4 kamarádů a jedna strašně známá televizní hvězda. Ti kamarádi se vypraví na výlet a pozvou svého oblíbeného herce, aby jel s nimi a on tedy k údivu všech opravdu přijímá. Z toho vzniká spousta zajímavých situací. Ovšem nebyl by to Chris Colfer, aby do toho nezakomponoval i něco navíc, takže je tam i jisté poselství. Jde o to, že například jeden z té partičky je gay a skrývá to před svými kamarády. Jedna dívka je transsexuálka a opět neví ten coming out, jak by měl probíhat. A myslím si, že tahle ta knížka by opět, podobně jako já, Simon,
mohla prostě mladým lidem, které něco podobného trápí, mohla by je nasměrovat k tomu, aby se nebáli a postrčilo je to k řešení té věci. Mně se ta knížka moc líbila, a to i z pohledu poněkud starší osoby, takže můžu doporučit. Jak jsem již avizovala dříve, J.K. Rowling nepatří mezi mé oblíbené autorky, přesto jsem jí dala šanci s knihou Pře dobrý život. Jedná se o proslov, který pronesla ke studentům Harvardovy univerzity v roce 2008 a vy si ho teď můžete přečíst. Pojednává tedy o prospěšnosti nezdarů a významu představivosti. Ta knížka je kratičká, přečtete ji za pár minut, ovšem pokud se k ní budete se k ní vracet, protože je prostě krásně graficky zpracovaná. Myšlenky, které v ní prezentuje, jsou zajímavé, ale nejsou nějakým způsobem světoborné. Prostě si prolistujete, inspirujete se a můžete číst dál, nějak vás to nezdrží. A pokud jedete na nějakou challenge, tak rozhodně tuhle knížku můžu doporučit, protože ji opravdu máte za pár minut přečtenou a je krásná. A máme tady Rudou volavku. Tohle je kniha, která byla zfilmována, vidíte, že ji mám i v té filmové obálce. A přiznám se, že vlastně až po tom filmu já osobně jsem si ji šla koupit. Film se mi totiž hodně líbil a po opravdu náročném dočítání této knihy, kdy jsem zhruba v polovině myslela, že ji buď odložím, nebo jí dám nějaké šílené nízké hodnocení, ten konec tento vylepšil. Konec je opravdu zajímavý. Ale bohužel musím zkonstatovat, že v tomhle případě je film lepší. Protože se filmařům z této knihy podařilo vybrat opravdu ty nejzajímavější informace, scény, konflikty, to, co prostě ta kniha má nejzajímavějšího, to je v tom filmu. A vzhledem k tomu, že má nějakých skoro 500 poměrně hustě popsaných stran, ten film zhlédnete za 2 hodiny, tímhletím se budete babrat několik dnů, nebo jako v mém případě možná týdnu. Rozhodně to nebylo snadné čtení. Každá kapitola končí receptem. Ti lidé v té knize pořád jí, v každé kapitole je nějaká zmínka o jídle a na jejím konci potom najdete recept. Bohužel jako kuchařka to moc sloužit nemůže, protože vám tam například neuvádí, kolik té ingredience potřebujete. Předposlední knihou tohoto měsíce byla pro mě naprostá neznámá novinka Minsk Express. Je to v podstatě jediná kniha, kterou jsem si koupila okamžitě, jak vyšla, a hned jsem ji přečetla v ten stejný měsíc, kdy jsem si ji přinesla domů. To se u mě moc nestává, některé tady z těchto knihovních věcí mám doma i přes 2 roky. Minsk Express mě zaujal především tím, že se jedná o steampunk. Steampunk mám ráda, moc se ho u nás nevyskytuje. Ovšem, tahle knížka byla totální překvapení, protože opravdu nikde na ní nenajdete anotaci. Autor v ní vykresluje svět po jakési katastrofě, kdy se většina lidí přesunula pod zem. A i hlavní hrdina Erwin je vlastně jeden z těch, který vrtá tunely pod zemí. Přijde k němu krásná prsatá ruská holka, která si ho najme, je to agentka, najme si ho na jakýsi kšeft. Takže nastává poměrně zběsilý přesun z bodu A do bodu B, kde mají něco objevit. Ta kniha mě většinu doby čtení poměrně nudila. Prolítávala jsem ji dost rychle. Ale musím uznat, že závěr mě zaujal. A jenom kvůli posledním zhruba 20-30 stranám jsem ochotná si přečíst i druhý díl, pokud vyjde. To předtím až taková sláva není. Škoda, že celá kniha není jako posledních 30 stran. A velké finále tohoto měsíce, komiks z Paseky, Ovoce poznání. Slyším na něj chvály, kudy chodím. Je to tedy komiks švédský, asi, o ženském pohlavním orgánu. Dozvídáme se o historii, ne tedy toho orgánu, ale o vztahu k tomuto orgánu. O dalších záležitostech, které se toho týkají, jak se o tom nemluví a tak dále. Ten komiks má hodně zajímavé téma. Je důležité, aby si ho, řekněme, nejenom dívky, ale asi i chlapci, muži, mládež přečetli. Fakt, že jo, v tomhle smyslu ano. Ale přiznám se, že se mi příliš nelíbí obrázky, způsob, jakým je ta kniha kreslená. A rozhodně se mi nelíbí závěrečné obrázky na konci knihy, protože i když těmito stavy sama občas procházím, není to něco, čím bych se chtěla chlubit a ještě bych tím zdobila knihu. Jsem z toho trochu na rozpacích. Udělejte si názor sami. Tenhle komiks má prostě důležité téma, je dobré o tom mluvit, je dobré se o tom poučit.
ale mohlo to být za mě vyvedeno trošičku jinak, trošičku lépe. Dobrá, to je pro tuto chvíli všechno. Doufám, že se uvidíme u dalšího videa, ať už toho audioknižního a nebo nějakého samostatného. Děkuji za pozornost, pokud jste to dokoukali až sem, nezapomeňte dát tam dole odběr a mějte se krásně, užívejte léto. Ahoj!